Rok 1415. Vzplála a dohořela hranice, na které byl upálen mistr Jan Hus. V Kostnici probíhá zápas o obrodu církve. Má odstranit ostudné trojpapežství. Odsuzuje kacířství. Málo kdo však ví, že Hus zde nebyl jediným souzeným. Před kostnickým tribunálem stojí ještě další kacíř a buřič z Čech. Je to mistr Jeroným Pražský. Muž proslulý svou výmluvností, vzdělanec, který prošel mnoha evropskými univerzitami a vyvolal tam řadu skandálů. Světoběžník. Muž známý slovem i pádnou rukou. Jednou filozof, jindy zas rytíř. Pohleďte na ně, jak zhýrale beze studu hodují na svých hostinách a pasou sami sebe. Jsou jako mraky bez vody a podzimní stromy bez plodů. Přehodili přes sebe pýchu, nadutost, zlolajnost, lži a ostatní ničemnosti jako ostudný plášť, kterým se snaží zakrýt svou vlastní hanbu. Tak přiléhavě a vtipně odsoudil špatné lidi mistr Jeroným. Kdo byl Jeroným? Husův přítel, buřič a mistr čtyř univerzit. Patřil mezi intelektuální špičku tehdejší Evropy. Směle se řadil k nejobratnějším řečníkům a vzdělancům. Tribus, deus est tamen unus, est pater, est natus procedens. Ve stopách Jeronýma Pražského se vydáme s teologem Martinem Chadimou. Pro mě jako teologa je hledání v historii, zejména spojené s osobnostmi, jakou byl Jeroným Pražský, tématem srdce. Zatímco Jan Hus je člověk tichý, klidný, svatý, ano, snad v minulosti hříšný a v současnosti ve své době také vášnivý a temperamentní, tak Jeroným je mužem intelektu, zarputilosti, vášně. Umí urazit, umí přijmout ránu a ránu také dát. Umí ponížit, umí křičet, umí být i fyzicky násilný, ale je to člověk hledající, úžasný ve svém tápání, fascinující ve své statečnosti i ve svých selháních. Tvář Evropy v těchto drsných časech nám přiblíží historik Petr Charvát. Přelom 14. a 15. století. To byla doba, kdy lidé hledali svého mesiáše, který by je vedl ke světlu vysněného království božího. Kde však takové světlo svítí? Jeden papež, podporován Italií, vládl křesťanskému lidu z Říma svého mocného a odvěkého sídla. Proti němu ovšem skupina kardinálů postavila jiného svatého otce a jeho hlas se ozýval z hradu v jihofrancouzském Avignon. A aby toho nebylo málo, bude časem zvolen ještě třetí papež, který se usadí v toskánské Píze. Byla to doba nejistoty, bojů, místních šarvátek a krutosti, kdy každý sám za sebe musel zápasit o přežití. Lidé, kteří šli proti proudu, vždy budili nenávist. Tak jako Hus měl i Jeroným mnoho nepřátel, které urazil, veřejně zesměšnil a intelektuálně přemohl. A dále ty, kteří v něm viděli ohrožení své moci, postavení či chatrné pověsti. Z galerie postav kostnického dramatu dejme slovo několika méně známým mužům, kteří zde hrají typické role. Jeroným Pražský tu stojí jednak proti čistě osobní nenávisti, ale také proti učenému stanovisku oficiálních představitelů církve, jako byl vyhlasný teolog Jean-Charlie Gerson.
Filozofové sice užívají slov svobodně a v některých věcech se neobávají urazit zbožné uši. My však musíme mluvit v souhlase s ustálenými pravidly, aby volnost slov nezrodila bezbožné názory. Jeroným má v Džersnovi více než zdatného protivníka. Osobně asketického, velice zbožného a také nesmírně vzdělaného. Gerson byl kancléřem Sorbony, pařížské univerzity, a vedle kardinálů Dajího a Zabarely a samozřejmě krále Zikmunda byl nejvýznamnější postavou Kosnického koncilu. Vedle vznešených prelátů a univerzitních mistrů měl Jeroným také další protivníky. Mezi ně patřil i Michal de Causis, člověk skorumpovaný, defraudant, člověk nízký, který neváhal jít přes mrtvoly za svojí kariérou, jak typické, jak nadčasové. O Michalovi de Causis bylo známé, že defraudoval peníze Václava IV. Určené k sanaci zlatých dolů, se kterými utekl do Říma. Stal se zde papežským prokurátorem. Usoudil, že Jeroným je nepřítel, a to svým odsuzováním těch nehodných, kteří hromadí majetky. Možná právě proto sepsal jedny z prvních žalob, jak proti Husovi, tak i proti Jeronýmovi. On tvrdil spolu s Husem, že papežové nástupci Petrovi jsou se světem spojeni lakotou a bohatstvím a není proto u nich dobrých skutků. Jeroným také prohlašuje, že všichni jeho odpůrci jsou lháři. Proti ním tu stojí kronikář Petr z Mladoňovic, žák Husův a přítel obviněných. Byl v české výpravě do Kostnice jako posel pražské univerzity. Chce líčit vše pravdivě. Díky nenávisti některých osob se události vyprávějí nesprávně, ba přímo falešně. A výmysly, které jsou daleko od pravdy, pak škodí od pokolení k pokolení. Co kdo přesně říkal? Něco víme, něco tušíme, ale podle zjištěných faktů můžeme předpokládat, co mohli či chtěli říci hlavní aktéři Jeronýmovské tragédie. Samozřejmě, že se tehdy hovořilo převážně latinsky. A jsou-li naše informace skoupé, začíná převažovat naše představivost. Neboť, jak říká Umberto Eco, ve fiktivním světě bereme mnoho věcí jako samozřejmost a považujeme je s přimhouřenýma očima za věrohodné. Jeroným se stal symbolem propojení hluboké křesťanské víry a hlubokého teologického a filozofického dialogu své doby. Provokuje, zpochybňuje autority. Jeroným jako kdyby vyrůstal z ducha řecké kultury. Není husovský ani husický. Je křesťanský, ale zároveň má výrazné rysy antického filozofa. Ví, kdy má mluvit, proč a jak má mluvit. Přichází do doby, která je lačná očekáváním. Čekají se změny v pojetí člověka, církve, společnosti a celé kultury. A Jeroným přišel právě včas. Ježíš Kristus přece pravil, nepřinesl jsem na zemi pokoj, ale meč. A Jeroným jej následuje, kritizuje, bouří, ironizuje, útočí. Své nepřátele klidně nazývá stultus, hlupák. A zároveň kritizuje pokrytectví. Vodu kážete, víno pijete. Rozehráli jsme příběh, ve kterém stojí Jeroným před námi jako rytíř vzdělanosti. Ale co bylo za tím vším? Narodil se zřejmě mezi léty 1367 až 1378, nevíme to přesně. Vydejme se nyní cestou jeho života. Tajemstvím zůstává i jeho původ. Byl snad takzvaným dítětem ulice? A nebo středního stavu? Na školu si prý vydělával jako kostelní zpěvák. Měl krásný hlas a byl proto všude vítán. Navíc byl i fyzicky krásný muž, což mu později usnadňovalo pozici u nejedné dámy.
Přesně nevíme, kde se Jeroným Pražský narodil. Možná, že to bylo za námi někde v Řeznické ulici, která je naproti Novoměstské radnici. Dům, v němž se měl narodit, se jmenoval Dům uschnilé ryby. A pravděpodobně to patřilo mezi domy, které byly určeny pro chudé lidi. Jeronýmova doba byla plná bojů, šarvátek, mocenských a náboženských zmatků. Lidé hledali, ke komu se upnout. Chtěli nalézt svého mesiáše, který by ulevil jejich bolestem. Středověk je doba, která nás dnes fascinuje v celé řadě aspektů. Vidíme úžasně promyšlené katedrály s celou řadou uměleckých celků i detailů, rafinovaně útočící na lidskou duši. Vidíme mohutné hrady s mocným a nedobytným opevněním. Středověk vytvořil také gotické umění, které nám dnes připadá takřka neuvěřitelné. Vidíme soulad, estetickou harmonii, krásu. Na straně druhé se nad středověkem vznášejí takové hutné stíny, jako je chudoba, mor, neštovice či lepra. Jako reakce na uvadání křesťanské morálky se během 14. století rozvinulo hnutí, usilující o návrat ke Kristu, k chudému Kristu, k evangeliu. A nastal odklon od církve, která tehdejším lidem přišla spanštělá, pyšná, nenažraná a tlustá. A to se přitom chtěla reformovat. Evropou otřásá papežské schizma, dvojpapežství a posléze trojpapežství. Vše to přináší trauma současnému středověkému člověku. Vždyť kdo ví, jestli arcibiskupové, biskupové, papeži, kněží a jáhnové jsou ve skutečné linii Ježíše Krista, nebo zdali jsou těmi schizmatiky, kteří jsou v linii Antikrista. Kdo může vědět, jestli mše svatá, kterou navštěvuji, skutečně poskytuje tělo Kristovo nebo tělo ďáblovo? Blud nejzhoubnější je tvrzení, že smrtelně hříšný člověk nemá právo vládnout křesťanskému lidu. Proti tomuto bludu by měla povstat všechna vrchnost, jak duchovní, tak světská, a hubit jej ohněm a mečem. Prohlašuje teolog Gerson. Je třeba odsoudit zpochybňování absolutní autority církevní moci i panovníka, jinak nastoupí vláda anarchie a chaos. Toto důrazné odmítnutí učení reformátora Johna Wycliffa bude stát později v základech obvinění proti Husovi a Jeronýmovi. Filozofové mohli urážet zbožné uši v aulách univerzit, ale jejich slova nesmí ven mezi lidi. Končí 14. století. Otevírá se betlémská kaple pro kázání a objevuje se skutečný Jeroným. Ze záznamů Pražské univerzity z roku 1398 víme, že složil bakalářskou zkoušku jako premiant. Brzy se vydá do světa za dobrodružstvím zvaným vzdělání. Získává stipendium Vojtěcha Raňkův z Ježova, českého teologa, který se stal dokonce rektorem pařížské Sorbony. Bylo určené pro chudé studenty, aby se mohli vzdělávat na univerzitách v Paříži nebo Oxfordu. Je zde ale nezvyklý dodatek. Musí pocházet z ryze české rodiny. Jeroným se do Anglie vydal pěšky. Kudy asi šel? Přes Norimberg, Cáchy, Brugy, Calais. Dále lodí přes kanál La Manche do Douvru. Pak po Temži až do Oxfordu. V Anglii jej nadchly myšlenky kritika církevních zlořádů Johna Wycliffa a jeho tvrzení, že majetek může vlastnit jen ten, kdo je ve stavu boží milosti. Jeroným se naučí jazyk anglický, a stane se také členem kolegia významného národa.
Do ruchu studentského života Jeroným vpluje velice rychle, a to díky své povaze. Účastní se různých pijatik, sedí u dobrého truňku s různými studenty a možná se účastní i rvaček mezi Velšany, Iry a Skoty. Jeroným se chce vzdělávat. Ve svých učených disputacích a ve svých rozpravách často cituje Aristotela, Platona, Seneku či svatého Augustina. A především se v Oxfordu, což je to podstatné, seznámí s učením anglického reformátora Johna Wycliffa. Ten je v té době již po smrti, ale jeho duch jakoby právě v Oxfordu stále přebýval. John Wycliffe byl oxfordský profesor, teolog, filozof a muž, který přeložil do angličtiny Bibli. Ve své době hlásal celou řadu problematických tezí. Co hlásal? Že násilná vláda papeže není pro křesťany závazná. Ve věci transsubstanciace při večeři páně to jest, že hostie se stává tělem Kristovým a víno se stává krví Kristovou, hlásal remanenci. To jest, že i po posvěcení zůstává hostie chlebem a víno vínem a že svědčí o Kristově přítomnosti pouze symbolicky. Napsal také, že každý člověk má přirozeně stvořenou moc, podle níž by mohl vládnout světu, je však z této moci neplyne právo na vládu. Jedna z londýnských synod učení Johna Wycliffa odsoudila a jeho spisy nechala spálit. Kolem roku 1401 se Jeroným vrací do Prahy. O něco později zde získává nižší kněžské svěcení a byl zřejmě jedním z těch, kteří sem přinesli další Wycliffovy knihy. Vzbuzují bouři, nadšení i odpor. A skutečně Wycliffovy spisy způsobí v Praze obrovský rozkol, zejména mezi univerzitními mistry. Celá pražská univerzita je Wycliffem fascinována, v dobrém i ve zlém. To je to známé Husovo Wycliff, Wycliff, nejednomu ty hlavu zvykleš, jak si Jan Hus napíše na okraji jednoho ze spisů Johna Wycliffa. A pak se Jeroným vydává na dalekou cestu, která je záhadná. Míří na jih na Regensburg a poté alpskými průsmyky až k Jaderskému moři, jakoby ve stopách dávných křižáckých výprav. Objevuje se v Benátkách, ale tady jeho putování nekončí. Nasedá na zámořský koráb. Pak pokračuje Jaderským mořem, kudy vedly dálkové obchodní cesty až do Jeruzaléma. Co jej do těchto končin přivádí? Zbožné předsevzetí? Zájem o liturgické odlišnosti východní církve? Cílem jsou svatá místa spojená s Kristovým životem, s jeho narozením, slávou, utrpením a smrtí. Jsou zde i hroby proroků a tady také jeho jmenovec, svatý Jeroným, překládal Bibli. Je možné, že se v roce 1403 objevil Jeroným v Jeruzalémě. Pokud tomu tak bylo, můžeme právě zde hledat počátky jeho odporu k dobovému triumfalistickému obřadnictví. Proti prostotě svatých míst v čele s Kristovým hrobem stojí pyšné interiéry středověkých chrámů plných svěc, kadidelnic, obrazů, křížů a květin. Nečerpal Jeroným právě na posvátných místech sílu k tomu, aby v budoucnu některé z votivních předmětů zneuctil či přímo zničil? V Praze mezitím dochází k odsouzení Wycliffových spisů Pražskou univerzitou. Nad jeho učením se v Evropě stahují mraky. Panují obavy, že by z něj mohl vzejít odpor proti autoritám, který by už nešlo zvládnout. Jeroným je znovu v Evropě. Prochází tržiště měst, chudé vesnice. Řemeslníci vyrábějí a chtějí prodávat. Nenávratně pryč jsou zlaté časy Karla IV. Vládne jeho syn, problematický Václav IV. Klesá hodnota stříbra. Venkov sužuje hlad. Ti, co na to mají, kupují nové a nové statky.
krajinou táhnou tlupy lupičů, se kterými zápolí královi muži. Toulají se tu falešní proroci a prostí vykladači Bible, kteří odsuzují mravní úpadek a žádají návrat ke Kristovi a chudobě církve. Jeronýmovi studia v Oxfordu nestačila a zamířil proto do Francie na jednu z předních evropských univerzit, pařížskou Sorbonu. Zde získá svůj první titul univerzitního mistra. Dostane tu také dispens, což představuje osvědčení o chudobě a odpuštění všech poplatků. Zatím jsme viděli mladého muže, studenta a poutníka. Co nás ještě čeká? Jeroným bude stále cestovat za vzděláním po evropských univerzitách. A uvidíme jeho proměnu ve sveřepého diskutéra, na kterého nikdo nemá. Směle bude vstupovat do rozprav a bude stále kontroverznější. Například na Sorbóně tvrdil, že Bůh předává své božství jednotlivým věcem, květinám, živočichům i člověku. A člověk buď popře toto božství hříchem, nebo jej naplní svatostí. Toto však bylo tvrzení filozofických realistů, jejichž učení církev zavrhla a prohlásila za kacířské. A na scéně se objevuje kancléř univerzity Gerson, který údajně u rozpravy není, ale je se vším seznámen ochotnými informátory. Jeroným tak získává mocného protivníka, který nezapomíná a všemu později vmete do tváře. Už v Paříži jsem tě poznal na veskrz. Jak si jen postoupil ve svých tehdy už počínajících bludech? Ale on přece vždy říkal, že bude-li shledán vinným nějakým kacířstvím, pak se nevzepře veřejně podstoupit trest. Kancléř Gerson tehdy zvážil míru provinění a rozhodl se Jeronýma donutit, aby popřel všechny své bludné či sporné výroky. V Paříži tedy Jeronýmovi začala hořet půda pod nohama a aby se vyhnul potupě, tak raději utekl. Měl zvláštní způsob, jak řešit krizi. Vždy poté, když někoho napadl, urazil nebo zesměšnil, následoval útěk. Způsobí všeobecné pozdvižení a ujíždí. A zanechává za sebou zmatek v hlavách doktorů i studentů. Vydává se do Kolína nad Rýnem. Jako pařížský mistr bude na zdejší teprve nedávno založené univerzitě přijat se značnou vážností. Stal se i tady mistrem. A jak jinak? Také zde vyvolal pobouření. Jistý mistr Dietrich obvinil Jeronýma z mnoha bludů, které jako divoký vichr prolétly univerzitou a nikdy již nevymizely z paměti účastníků. Když měl Dietrich některé z bludů jmenovat, nemohl si vzpomenout. Tak moc byla Jeronýmova tvrzení kontroverzní a záhadná. Jeroným je na vrcholu svých sil. Je mu kolem 30 a stále cestuje. Jeroným se opět spěšně vydává podél řeky Rýn. Směřuje na vyhlášenou univerzitu do nedalekého Heidelbergu. Získává tu další mistrovský titul, ovšem věrný své pověsti brzy zdejší mistry uráží, sice nepřímo, ale s patřičnou dávkou arogance. Představuje tu také své pojetí štítu víry. Přičemž největší odpor a pohoršení vzbuzuje jeho tvrzení, že tajemství Boží Trojice lze převést na společnou podstatu s jevy pozemského světa. Nix, glacies, pluvia, tria nomina, res, tamen una. Jako jeden Bůh existuje ve třech osobách, Otec, Syn a Duch, tak například také voda může mít tři složky. Led, déšť a sníh. Jeroným se tak snažil racionálně vykládat něco, co přesahuje lidské chápání. Jeho názory útočily na tehdejší učení
a byly vzaty jako útok na samotnou církev. Jeroným byl v Heidelbergu obviněn z toho, že svým přirovnáním Otce, Syna a Ducha Svatého k přírodním prvkům oslabil význam Svaté Trojice. Síla církve spočívá v její jednotě. Každá odchylka od ortodoxního normálu je nebezpečná. Heidelberští mistři varovali Jeronýma, že zabředává do kacířských bludů. On je osočil, urazil a urazil také jejich mrtvé autority. Dokonce je nazval ďábelskými heretiky. Celá disputace trvala 3 dny. Jeroným nemíní ustoupit od svých tezí a je nemilosrdně vykázán z univerzity. Mistr si z toho však nic nedělá. Když jej nepustí do poslucháren, tak odchází kázat na nedaleký hřbitov u kostela svatého Petra, kde však podle škodolibého svědectví nalezl pouze sedláky a starce, neboť studentům bylo zakázáno navštívit jeho projev. Jeroným raději ujíždí a univerzita pak vydala usnesení, že napříště každý cizí mistr musí předložit své disputační teze k cenzuře. Rok 1407. Jeroným Pražský je přijat na Univerzitu Karlovu v Praze, kde získal svůj 4. mistrovský titul. Je tam však jasný požadavek, aby slíbil, že nebude rozsévat rozkol. Tehdy ještě do Říma ani k pražské konzistoři nikdo na Husa nežaloval. Ale Jeroným problém má. Hus je apoštol, zbožný křesťan se vším všudy, ale káže doma českému lidu. Kdežto Jeroným cestuje po Evropě. Zápasí, bojuje, facky dostává i dává. A především holduje dobrému šenku a snad také krásným ženám. Vždyť není kněz, ale je filozof. A pánové v talárech se bojí, co Jeroným na pražském vysokém učení provede. Samozřejmě, že provedl. 1409. To byl rok v Praze plný zvratů a Jeroným v té době píše svoji učenou rozpravu. Zaslepení protivníci posedlí spupnou pýchou nechápou či nechtějí pochopit smysl vyklifických pravd. Jeronýmův zápas o ideje anglického reformátora spěje k vrcholu. Jenže na západních univerzitách i v papežském paláci mají už dávno jasno. Vyklif si zaslouží jediné – odsoudit. Na pražské univerzitě se Jeroným velmi zblížil s Husem a často jej navštěvoval v betlémské kapli. Zjistil, že mají mnoho společného. Vyklifovo učení, různé teologické a filozofické rozpravy i pohrdání ke špinavostem a úpadku okolního světa. Do dějin Prahy a střední Evropy i do života obou našich mistrů zasáhlo velmi podstatně vydání dekretu Kutnohorského v roce 1409. Král Václav jim velmi energicky vstoupil do poměrů na univerzitě. V univerzitních sporech měli cizinci 3 hlasy, Češi 1 hlas. Václav to změní a řekne ne, Češi mají 3 hlasy a cizinci mají 1 hlas. Hus vystupuje v této kauze jako člověk umírněný, nekonfliktní, hraje tu jistou úlohu, ale Jeroným je bojovník a vystupuje tehdy s jedním pozoruhodným a kontroverzním tvrzením. Jeroným hovoří o věci, která je zvláštní, která jakoby do středověku ani nepatřila. Používá termín ryzí Češi. Také tvrdí, že si má český národ vládnout sám a že ve vlastní zemi má být hlavou, nikoli v ocasem. Na jaře 1410 se Jeroným objevil z nenadání v centru tehdejšího Uherska, v Budě. Vystoupil podobný starozákonnímu prorokovi v hradní kapli před králem Zikmundem Lucemburským. A jakoby tu po svém vzoru Vyklifovi dával světské moci za úkol napravit zesvětštělou církev. Odej mi jim nádherná roucha a kožešiny z mrtvých zvířat, rázem je zbavíš cti. Jsou totiž ve svém nitru plně špíny a rozmařilosti. O mistrově věhlasu svědčí, že si jej panovník opravdu poslechl, ale přineslo mu to krátké uvěznění. Bylo to jeho první setkání se Zikmundem, to druhé už mu bude osudné.
V létě roku 1410 poprvé hrozí Jeronýmovi soud. Jeho viny jsou sečteny a bude se z nich zpovídat při procesu. Mistr Jeroným se totiž rozhodl vydat do Vídně. Chce zde prosadit své ideje, chce obhájit sebe, Husa i Wyclifa. A tady opět narazí. Ve Vídni jsou už na něj dobře připraveni. Viděli jsme, jak Jeroným prošel všemi věhlasnými univerzitami v Evropě. Byl sice krátce uvězněn, ale měl doposud štěstí. Doslova tančil s mocnými, hrál si s nimi, lehce unikal ze všech nesnází. Ale doba her pomalu končí a od Jeronýma se odvrací nejenom štěstí, ale i Bůh. Bude mít ještě šanci uniknout? Jeroným má příliš mnoho odpůrců. Když se v roce 1410 objeví ve Vídni, čekají tam na něj mezi nimi i ti, kteří kvůli němu opustili Prahu v době dekretu Kutnohorského. Tak jako i Hus, Jeroným je obviněn z držení 45 bludných wyclifských článků. K některým říká, že je nedržel. U některých kličkuje, taktizuje, uhýbá. Nakonec k tomu přidají ještě 12, které připíší přímo jemu. Jeronýmovi hrozí vězení. Pod trestem exkomunikace slíbí, že neuteče, ale svůj slib poruší a z Vídně prchá. Jeho duše tak unikla jako vrabec z léčky ptáčníků. Vrací se do Čech, kde je relativně v bezpečí. Nepřátelé mu ale jeho hříchy dál sčítají a dostal se už na seznam těch nežádoucích. Bude zvážen a převážen. Co zlého skrze Jeronýma v Čechách povstává? Jeho žáčci a fámulové chodí po domech a bez oltáře, bez mešního roucha a bez mše rozdávají a posvěcují chléb a víno na potkání. Víme o několika případech, kdy například sfackoval mnicha, který byl u Panny Marie pod řetězem. Ten měl tu troufalost, že nazval Jana Husa wyclifistou. V jiném případě zase Jeroným Pražský dokonce vycestoval se svými studenty do jižních Čech, kde po polích honil a pronásledoval dalšího anti-wyclifistu, anti-husitu a toho prý také mlátil. Poslední případ se prý udál přímo na břehu u Vltavy. Zde jeden z mnichů u Panny Marie Sněžné prohlašoval, že Hus je wyclifista, ďábel a kacíř. Jeroným jej vyvlekl na břeh Vltavy, kde jej měl škrtit a topit. Ať už to je pravda nebo ne, ukazuje to na to, že Jeroným Pražský měl velmi impulzivní povahu. Situace se dále přiostřuje. Vzplál boj mezi pražským arcibiskupem, kterého Řím tlačí k energické akci proti wyclifistům, a králem Václavem IV., který si v žádném případě nepřeje, aby se o jeho království mluvilo jako o doméně heretiků. Wyclifovy spisy jsou páleny, Hus je dán do kladby, Jeroným je exkomunikován už po svém útěku z Vídně. Je tu interdikt, a to znamená konec církevního života. Žádné křty, žádné pohřby, žádné svatby, žádné bohoslužby. Za takových okolností se i oblíbená osoba stává nežádoucí a všichni už jen čekají, kdy odjede pryč. A svět kolem? Stálý boj. Jeden z papežů, Jan 23., vyhlašuje odpustky pro každého, kdo by se chopil zbraně, nebo přispěl penězi na válku s neapolským králem, který v zájmu druhého z papežů, Řehoře 12., zaútočil na Řím. A prodavači odpustků se rozjíždějí Evropou, aby bylo zač vést války o moc a prestiž hříšníků. V roce 1412 Jan Hus a také Jeroným Pražský napadli prodej odpustků v Praze. To je pravděpodobně situace, která obou mužům opravdu zlomila vaz. Václav IV. Totiž prodej odpustků povolil. Jeroným Pražský dokonce vedl maškarní průvod studentů, který si dělal legraci jak z papežství, z církevních úřadů, tak z prodej odpusků. V ulicích dojde k násilnostem. Teče krev a končelé dají pro výstrahu popravit tři mladé tovaryše. Hus to odsuzuje a Jeroným prohlásí oběti za mučedníky. Tehdy se Václav IV. Od Husa a Jeronýma odvrací.
Ani z toho si však náš mistr nic nedělá. Jsi od jednotlivců opuštěn, ale ujal se tě Bůh, který pozdvihuje potlačené a spoutané vyprošťuje. Jeho životním heslem je totiž pohrdat nebezpečím, nepodlehnout ohni a jít vstříc ranám. A Jeroným je stále na cestě. Má za sebou Oxford, Sorbonu, Heidelberg a Kolín nad Rýnem, možná i Jeruzalém. A tento muž, který působí na své nepřátele jako červený hadr na býka, se ocitne v roce 1412 v Polsku. Že ne je snad sem touha poznat víru východních křesťanů? Možná, že šlo o docela něco jiného. Nemohl zde být Jeroným v pozici královského diplomata? Objevuje se na Krakovské univerzitě a posléze navštíví panovníka, polského krále Vladislava Jagela. Co tam dělal? Šlo o politiku? O utajené rozhovory? O čem s ním rozmlouval? Možná, že čeští reformisté hledali oporu u slovanských bratří, protože Poláci nesnášeli řád německých rytířů, s nímž dlouhodobě bojovali. Němečtí křižáci byli stoupenci Říma a mezi Poláky a křižáky byla od nepaměti velká mocenská a územní rivalita. Jeronýmova cesta k polskému dvoru patří k nejzáhadnějším kapitolám jeho života. O čem vlastně s králem mluvil, se neví. Ale o vystupování pražského mistra na univerzitních rozpravách existuje zajímavé svědectví. Také v Krakově způsobil Jeroným mezi lidem a kněžstvem obrovské pozdvižení. Na jeho adresu poznamenal jízlivě krakovský biskup Vojtěch Jastrebec. Naše vlast je příliš suchá, aby přijala jeho sémě a nesla ovoce, protože náš prostoduchý lid není schopen pochopit učení tak velkého filozofa. A tím méně země litevská a ruská. Jeroným cestuje dál na Rus. Nechá si růst dlouhé vlasy a vousy, aby se přiblížil východním ortodoxním křesťanům. Klaní se prý také ikonám. A objevilo se nebezpečné obvinění. Jeroným se v Polsku a na Litvě pokusil zasít zhoubné sémě vyklefismu. Jaro roku 1414. Pro Jeronýma je v Praze už opravdu horká půda. Je obviněn z obrazoborectví a z toho, že sám osobně znesvěcuje obrazy svatých. Pražský arcibiskup i Václav IV. Jsou tlačeni do razantní akce proti vyklefistům. Hus odjíždí do Kostnice, aby se před koncilem očistil z naštění z kacířství. Jeroným tento jeho krok schvaluje a dokonce mu snad slíbil, že za ním do Kostnice přijede. Hus však později, už z kopky kláštera Dominikánů, píše přátelům, aby se jej pokusili odradit od této cesty. Marný pokus. Podle Jeronýma nedostavit se na výzvu, i kdyby šlo o život, pokládali by svědčtí rytíři i prostí bojovníci za náramnou ostudu, a proto pozdvihněte již srdce, stateční mužové, a nesklánějte svoji šíji před prolhanými lidmi. Dospěli jsme k zásadnímu zlomu v osudu Jeronýma Pražského. Před ním stojí největší střet jeho života. Tuto cestu si nemůže nechat ujít. Dosud vítězil. Praha, Vídeň, Heidelberg. Zvítězí však i v Kostnici. Jeho vyhlášená výmluvnost a jiskřivý intelekt. Jeroným se v Kostnici v dubnu 1415 objevil tajně. Byl přesvědčen, že jej v koncilním mumraji nikdo nepozná. Přespal nedaleko domu, kde bydlel předtím Hus. Pak se na radu přátel uchýlil na bezpečnější místo, do městečka Überlingen. Tady přemýšlí, co podnikne dál.
chystá se napsat česky, německy a latinsky veřejný list Zikmundovi i koncilu o poskytnutí záruky pro bezpečný vstup a odchod. Chce uvést řadu věcí na svou obranu, chystá se veřejně postavit nepřátelům a rád by se zastal i svého přítele Husa. Je vyzván, aby se dostavil do 15 dnů ke slyšení, ale zaručují mu pouze bezpečný příchod. Bezpečí města Iberlingen píše Jeroným svoji žádost Zikmundovi o ochranný glejt. Tento mu však vydán není. Proto napíše za pomoci svého přítele Petra z Mladoňovic ještě verzi latinskou a německou a tu posléze nechá vyvěsit v kostnici. Koncil byl velkým zklamáním pro české reformátory. Hlavním cílem je totiž snaha reformovat církev. Kauza českých kacířů je proto brána a zařazena jako vedlejší. Kdo to vlastně soudil? Papež Jan 23. byl násilník a bývalý pirát a čekalo ho obvinění z mnoha zločinů. Pokusí se utéct přes trojení. Bude chycen, sesazen a uvězněn ve tvrzi Gottlieben, kde vystřídá Jana Husa. V březnu roku 1415 uprchl z kostnického koncilu papež Jan 23., který tím chtěl tento koncil zablokovat. Ale několik dní na to, na konci března, vydává koncil dekret Hex Sancta, kterým ustanovuje právo a legitimitu koncilu ve věcech víry a mravů soudit veškeré kacíře. Jeroným tuší zradu a vrací se do Čech. Ale díky předchozím úspěšným útěkům snad ztratil ostražitost. Moc mluví, nechá se pohostit a dokonce přirovná koncil k setkání satanova klubu. A klerici v městečku Hiršau, kde se zastavil, udali podezřelého cizince, který má divné řeči. Stalo se to někde v těchto místech, nikoliv tedy v nedaleké krčmě, jak říkají některé prameny, ale pravděpodobně na faře, kde byl prostořeký Jeroným Pražský zatčen a den na to byl místním richtářem odvezen do městečka Sulzbachu, kde byl vržen do vězení. 23. května 1415 vstoupil Jeroným podruhé do kostnice. Byl vláčen v řetězech po ulicích a pak přiveden do kláštera Františkánů, kde jej připoutali ke sloupu. Gerson je králem koncilu. Vybere Jeronymovi teze, trochu je vyloží po svém a řekne, toto jsou vyklivské teze. Je přesvědčen, že kdyby zvítězili, tak nastoupí vláda anarchie. Gerson nezapomíná. Když jsi byl v Paříži, Jeronýme, tak si přivodil na univerzitě svou andělskou výmluvností trestuhodný zmatek. Vykládal si mnohé věci sporné a mnoha pochybná tvrzení. Po příkladu Vyklefa a Husa vydává církev úplně v šanc moci světské a pobízí pány k násilnostem proti duchovenstvu. Z dobových pramenů si můžeme představit, co jednotliví aktéři říkali. Jeronýme, ty si tvrdil, že při mši svaté po posvěcení zůstává hmotný chléb. Nikoliv, praví Jeroným, pokud zůstává hmotný chléb, pak pouze u pekaře. Mistr Jeroným při slyšeních mluvil tak přiléhavě, že pero nestačí to zaznamenat, ani jazyk vypovědět. Petr z Mladoňovic později náhodou zaslechl hovořit Zikmunda, co bude s Jeronýmem. S ním skoncujeme za jeden den, neboť Hus byl učitel a Jeroným jen jeho žák. Teď zaplatí za všechno. Na mistra se vrhli všichni, které předtím provokoval a zesměšňoval. Byli mezi nimi i někteří bývalí přátelé. Jeronýma uvěznili ve věži u kostela svatého Pavla, kde byl 2 dny a 2 noci bez chleba a vody. Petr z Mladoňovic píše v jednom z dopisů, že Jeronýma dokonce pověsili hlavou dolů.
Jeroným živoří v této věži, spoutaný v řetězech, bezmála rok. Mezitím je odsouzen a upálen Jan Hus. Hieronyme, cur in erroribus qui Hus defendit perseveras. Jeroným je ve vězení vyslýchán. A posléze koncilium dotlačí Jeronýma Pražského, aby si osobně porovnal Husovi knihy se všemi články obvinění, pro které byl popraven. Hus je upálen a blíží se tragédie dalšího muže, Jeronýma Pražského. Gerson ví, že proti němu stojí muž s obrovským intelektem a nesmírným vzděláním. A tak prosadí, že koncil může odsoudit autory a jejich díla, v nichž část těchto děl může být pravdivá, ale pokud koncil rozhodne, celé dílo i s autorem bude odsouzeno. Tvrzení, které se sice vztahuje k pravdám víry, ale není užívané církevními učiteli, nemůže být přijato. Jeroným je schnilý a suchý výhonek, který nesmí zůstat na révě. A Jeroným odvolá. Stalo se tak v kostele svatého Pavla před kongregací 4 koncilních národů. Boje se ohně, selhal jsem jako blázen. Před nejvyšší představitele církve mu bylo umožněno předstoupit o 12 dní později. Zde v kosnickém minstru, v katedrále zasvěcené Panně Marii. Stál tam před těmi, kteří se mu posmívali, plivali na něj, hanili jej. A on pokorně vyznal. A já nemohu říci jinak, než že neboštík Hus mnohé bludné a špatné kusy psal. A já, který jsem byl přítelem jeho, nechci být obráncem těchto bludů, jak jsem vyznal dobrovolně před tímto sborem. Jeroným přednesl z tribuny odvolání a zřekl se Husa, což v českých zemích vzbudilo údiv a pobouření. A pak udělali jestřábové na koncilu chybu. Rozhodli se k přílišnému tlaku. Nevěří odvolání, nestačí jim. Chtějí se dále ptát na sporné věci a on má odpovídat jen ano, ne. Co se vlastně stalo? Přesně nevíme. V září 1415 Jeroným Pražský odvolá takzvané bludy Husovi a Wyclefovi. O 8 měsíců později však stane na hranici. Možná, že ho změnilo to, že byl uvězněn ve věži svatého Pavla. Četl Husovi dopisy. Možná si uvědomil, že už neunikne, že nemůže nic předstírat, něco slíbit, zalhat a potom utéct si svým soudcům. Ať tak či onak, uvědomil si, že v každém případě udělal chybu. Přesně rok po uvěznění byl Jeroným znovu předveden do Kostnického domu. Zde naprosto nečekaně odmítá, co odvolal, a to je skandál. Hus byl kacíř. Jeroným však byl arcikacíř, protože odvolal již jednou odvolané. Prohlásí, že mnoho mužů před ním bylo nespravedlivě odsouzeno. Všichni vědí, že naráží na Sokrata. Odmítne podjaté soudce, už neutíká. Neváhá přiznat, stydím se, že jsem zapřel svého přítele Jana Husa. 30. května 1416 začíná slavnostní mše. Jeronýma vyzvali, aby se vrátil k víře. On prohlásí, že je nevinný, odmítne žádost o milost a pozve je do stalet na boží soud. Je okamžitě předán světské moci. Zpívá vyznání víry a litanie. Podle svědectví filozofa Podža zemřel jako pravý stoik. Tak skonal tento muž výtečný ve všem, kromě víry. Ať už byla příčinou jeho záhuby bludná víra či umíněnost, řekl bys zajisté, že zemřel co pravý filozof.
Koncil dosadil nového papeže. Provedl reformy. Stopy kacířů byly odstraněny. Upálení Husa a Jeronýma vyvolá v Čechách krvavou bouři, která otřese církevními i světskými autoritami. Jeroným provokoval, urážel, kladl nepříjemné otázky, haněl a tupil lidi hloupé a nenasytné. Zápasil o povznesení své duše a víry a bojoval za pravdu. Zalekl se smrti v plamenech, ale dostal svému heslu. Pohrdat nebezpečím, odolat ohni, jít vstříc ranám a nedat jiným svoji čest.